I'm sexy and I know it. Simulátor útěku z domácího vězení? Oh, my jsme u soudu? Dostali jsme domácí vězení za to, že jsme noobové? Ty lidi tady. Na 100% nemám být na střeše. Podle mě jsem bugnutej. Pokud byste náhodou nevěděli, tak to není domácí vězení, na který jste zvyklí. Jakože vám máma řekne, synku nebo dcero, máš zaracha. Tohle to je domácí vězení, normálně soudně daný. Většinou to je, když spácháte nějaký zločin. A podle té hry jsme byli odsouzeni k domácímu vězení na jeden týden. Však to je pohoda. Já stejně nevycházím ven. To je spíš dárek takovej. Jak tohle co může být trest? Však se zavřu doma a budu hrát hry. No ale počkat. Teď musíme zjistit, proč jsem sakra na střeše. Tamhle jsou policajti, co mě hlídají. A tady jsou taky policajti. Tady jsou taky policajti. Tak já nevím, co mám dělat. Zkusím skočit. Co se děje? Však tu nikdo není. Proč jsem teď zase u soudu? To je extrémně zabugovaný. Lol, to je fakt lol teda. Je, kočička. Nějaká divná. Zkusíme znovu, prosím, ať nejsem na střeše. Play? Ty vole, nevěřím. Normálně jsem fakt doma. Jdu koukat na televizi. Co tam dávaj? Nevím. Máme tady komp. Ukáž? Jdu použít počítač. Jo, já potřebuji heslo. Jak zjistím heslo? Což je heslo? Pa? S V O RD. Špatný heslo. Nápověda je, že se máme podívat do šuplíku? To dává smysl, že jo? V šuplíku mám heslo. To si děláte srandu. Proč je to tak jednoduchý heslo? QWERTY 123. Reálně, když jsem byl menší, tak jsem to používal. Teď nevím, jestli jako jméno nebo jako heslo. QWERTY 123. Funguje to. Máme tady shop, křídílka z KFCčka, smajlíka a scam. No scam. Na 100% real iPhone za $30. Jo, já mám ale nulu. My tady máme Hunger Bar na 500. Já budu potřebovat jídlo. A nevím, co je ten smajlík, to jsou jako životy. Já umírám. Dobrý, potřebuji peníze. Venku je tma, je 18:40. Já nevím, co mám dělat vůbec. Hele, Tixi, přidalo nám to plus 3. Jak to, že tady mám bankomat? Jo, to není pro mě bankomat. Tady můžete poslat donate. Co je tady? Nic. V lednici, nic. Zavru se do lednice. Strašně vtipný, že jsem v lednici. Víte co, já jdu ven. Peníze! Seber to! Dělej, klikni, tref se, prosím! Jo, aha, já nemusím skákat, proč se teď kliknu? Jsem debil. Jo, já můžu jít na záchod. A koukat na krásný výhled. Proč tady mám takhle obří skříň? Aha, peníze a baseballka. Tak víte co, já zničím okno a jdu ven? Protože tady nikdo není. Tady je policejní stanice, tam asi nepůjdu. A do banky můžem jít. Tak jo. Hele, on chrápe. Potřebujem kód a nápověda je čas. 0100. Však už je 7:40 a tady furt stojím a nevím, co mám dělat. Jaký čas? Však jsem dával ten čas, co je tady. On je vzhůru. Nemám dát ten čas jako dopředu? 0850. Enter. Aha, do prčic. No dobrý, ale proč jsem sakra šel semka, když se probudil? Je to zabugovaný, jsem u soudu dvakrát, proč tu je sakra Šrek? Dobrý, jsem znova doma, co teď? Hele, víme, kde jsou věci, jo? Zdar, policajti, šuplík, nic, šuplík, aha, peníze. Tady máme další peníze, baseballku, další prachy a já si půjdu koupit asi jídlo nějaký. QWERTY 123, sus sandwich asi nechci. Koupíme fazole. Jak to přivezl dron? Máme zásilku, úplně špinavou. Zatím to tady nechám. A my musíme počkat, až policajti odejdou. Potom se vrhneme do banky. Je 15:40 a policajti už možná odešli. Jdu pryč. Pomaličku zapadá sluníčko. A jak to tady vypadá? Furt nespí. Musíme počkat. Za chvilku to přijde, určitě. Pojď, zavři očka. Já mu zaspívám něco. Nějakou ukolebavku, já nevím. Google pomůže. Spí má malá, noc utkala, z hovězích nitek plátínko. Co jsem to sakra zaspíval? Šiju ti košilku, spinky tiše aspoň chvilku. Hou, už spí! Pomohlo to. Haha. Takže počkat, musíme si tipnout čas. Teda nemusíme tipnout, koukejte, jo. Je 9, takže dám 21, 10. Enter. Počkat, nic. 21, 20, enter. Máme to. Teďka vykrademe jeho kapsu. Dobrý, mám klíč, ale klíč od čeho? Půjdem dozadu. Oni všichni chrápou. Hoši, já jdu tady pracovat s váma. Počítač. Heslo? Neříkejte mi, že mají heslo v šuplíku.
Oni mají fakt heslo v šuplíku. Nevykraďte banku. Takže, don't rob bank plus. Vypnu lasery na minutu a jdem. Oh, ty kráso. Tolik peněz, to si normálně děláte srandu ze mě. Já nevím, kde oni vstávají všichni. Já než tohle to vykradu, tak se probudí. Ty vole, kolik toho tady je? Beru všechno. Nenechám tady ani cent. To vám říkám teda. Omlouvám se, ale musím jít, protože já se musím sakra najíst. Rychle, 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 rychle. Co je tohle? Jo, dobrý, můžem jít, rychle, rychle. A hlavně se vrátí policajti za chvíli. Dělej, dělej, dělej. Sakra, sakra, 5:40. Kudy vlezu dovnitř? Zamčeno. Rychle, vychází slunko. Jsem tu. Najím se fazolí, potřebuji jíst. Jak drží tu lžičku. No dobrý, nažral jsem se, co teď? Už mám furt lžičku v ruce, musím jít na kompa. Objednám si nožičku. A nevím co všechno ještě. Já možná umřu, protože mám jedničku jenom tady. No dobrý, snědl jsem to a furt tady mám jedničku. Já nevím co mám dělat. Můžu si koupit banku? No dobrý, koupil jsem banku. Co teď jako? Jak je to možný, že jsem si mohl koupit banku? Za 500 dolarů. Hele, jsem nejbohatší normálně teďka. Ze všech lidí. Steve Jobs dokonce je pode mnou. A to je ending? Že jsem bohatej? Díky. Hele, jsem zpátky a já chci udělat úplně to stejný, jako minule. Prostě rozbiju okno a půjdu tady ven. Jo. Dobrý den. Zajímá mě, jestli to je furt bugnutý. On se normálně pije kafe. Zatkl mě. Co má sakra s těma poutama? No dobrý, aspoň to není tak buglý, protože minule jsme byli hnedka u soudu. No, plus. Zás lol. Já jsem fakt hloupej. Však tady celou dobu mám před ksichtem na té tabuli napsáno, kdy policie odchází. Že mám zkusit všechny endingy, přední dveře jsou zavřený a musím vydržet do 7. augusta. Dneska je 1. Za chvíli odejdou. Je 14:50. Zmizeli. Jdu pryč. Čus. Teďka půjdeme úplně jinam. Nejdu do banky, půjdeme za banku. Nevím ještě, co tam je, ale to zjistíme. Jo, to je nádraží. Ukáž? Můžu si koupit lístek za 5 dolarů. Kupuju. Díky. Ty jsi vážně zaplatil? Dík. My máme čekat 8 hodin na vlak. To je stejný, jak tady v Česku. Dobrý no, tak já jdu čekat. Už je tma. Doufám, že mě nikdo nepřepadne. Vlak nikde. Já mu půjdu naproti asi tomu vlaku. Co se stalo? Electrocuted? To ne. Však to není vtipný ani. Já mu půjdu naproti asi tomu vlaku. Jako, čekám tady u okna jak pes, co vyhlíží pánička. Prosím, ať už jsou 3 hodiny. Díky. Mizím pryč. Už se nevrátím nikdy. Odjedu vlakem. Mám 17 dolarů. To by mělo stačit, ne? Kolik to stálo? Dobrý. Jo, máme to. 5 dolarů a teďka čekat. Počkat. Je 16:10. Počkáme si tady hezky do 0000. Nevím proč tak dlouho, ale jindy to nejede prostě. Hele, vlak by tady měl být každou chvíli, takže já jdu dolů rychle. A kde je vlak? Už je tady. Co to je za vlak? Stůj, prosím. Jo, dobrý. Jedem. Počkat. Bad Town? My jedeme do nějakého zlýho města? Co to má být jako? Já nechci do zlýho města, však jsem hodnej. Tak to je dobrý záběr. Vzhůru nohama. Co to je sakra za hudbu? Já jdu do zlýho města a tady hraje prostě pozitivní hudba. Já nechci tam, prosím. Počkat, nespadem z mapy, že ne? Co to? Good ending? Tak asi dobrý. Hezká kočka. Hele, mám ještě 3 nápady. Můžeme jít na počítač, zadat tady heslo. KVRTI, nekoukejte na moje heslo. 1, 2, 3. Můžeme se nechat skemnout tím, že si koupíme iPhone. Nebo si koupím balón. Teda ne balón, ale balónek. Nebo můžem odpálit policejní stanici. No a vlastně ještě můžu počkat až do 7. augusta, než mi vyprší moje dovolená tady doma. Já jsem za to, aby jsme odpálili policejní stanici. Takže beru si baseballku, nějaký prachy, co se mi tu válí, a vykradem banku. Koukejte, jak zmizí policaj. 3, 2, 1. Rozbít okno. Díky, mizím. Ještě máme čas, v bance určitě pracujou. Co tady? Jo, jsem to obešel. Dobrý den, utekl jsem z domu. Je tu někdo? Počkat, to nikdo není? To nemůže být policejní stanice, však nikdo nepracuje. Takže policajti se flákají prostě. Není tady absolutně ani noha. Jenom já. Hele, musíme si nabrat 600 dolarů. Já už ani nevím, jak to bylo ta ukolébavka. Co když třeba řeknu, houpy, kroupy, pálí, belí, koně, vzelí. Moc to nepomáhá. Teď to pomůže určitě. Baby, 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 oh, oh.
Spí už. On fakt spí? Díky. Dáme 19:30. Enter. Jsem tu. Krademe kapsu. Jsem kapsář. Máme klíč. Počkat, jak jsem vlastně mohl ten velký klíč vejít do zadku? Vypl jsem lasery. A tady je toaleta. A je tady nasráno. Proč je sakra ten záchod směrem k zrcadlu? A já tu ztrácím čas tím, že koukám na bobky. Dejte mi peníze, díky. Takže nazbírám, spíš asi jenom ty tixy, ty dávají nejvíc, ne? No a nevím, jak dlouho mi to bude trvat. Potřebujeme 600. Docela se tady uklikávám, ale to nevadí. Kolik mám? 500, za chvilku to máme. 600, můžeme jít, to stačí. Nebudu se tady zdržovat, odpálíme to za tmy. Tak, jdeme pryč. Teď se musím modlit, že to fakt bude stačit. Já už to nechci dělat znovu. Jaký okno jsem rozbil? Tady asi ne? Jo, jo, muselo to být tohle. Tak, jsem tady. Tak, zase heslo, nekoukejte prosím. 1, 2, 3. Ne! Já musím znovu zadat heslo, já jsem klikl blbě. QVERTI 1, 2, 3. A jdeme na to. Jste připraveni? Jestli jo, dejte like na video. 3, 2, 1. Vy jste ještě nedali like na video? Tak já počkám. Ne, dobrý, nebudu zdržovat. 3, 2, 1, bang. Už to padá, už to padá. No, co uděláte, policajti? Počkat, oni tam vlastně nejsou. Tam není nikdo na té policejní stanici. Takže já odpálím prázdnou policejní stanici. To si moc nepomůžu, ne? A neodpálím náhodou i sebe? Možná jo, ne. To bude velký výbuch. Však je to hnedka vedle mýho baráku. A padá to docela dlouho. Už je to tady. Už je to tady. Jaký to bude výbuch? Obří nebo neobří? Uka. Proč to letí skrz? To bylo všechno? Super swag ending? Hele, jako, nepřišlo mi to moc jako super swag.